Takže čau to lidi, já jsem Spyros 2 a vítáme vás u recenze na server. A tohle je server Chestcraft, kdybyste nikdo neviděl, takže můžeme začít. Tarik bude co nejdřív VIPčko, zkusíme jakože, nevím kdo tam dá, ale pochybuju, že to bude hned jen tak, nevím prostě, kdo tam bude, ale určitě tam někdy bude. Za rok, za dva, to je jedno prostě. Tady jsou pravidla. A kdyby si cigáni stěžovali na sociálku, jaký jsou tady zpravidla, takže určitě si postěžujte, mě to nevadí. Jdeme. Dál. Tady je ukázka na resku, kterou Rico před chvilkou dělal. Je to vlastně tutoriál a co nejdříve tam budete mít na YouTube a prostě tady máte úplně sexy popsané, jak to všechno máte dělat. A pokud jste to nepochopili, tak je to váš problém prostě, protože já vám to vysvětlit nebudu a nikdo vám desku dělat nebude, takže tady si přijďte upozornění. Tady prostě je napsáno, že nikoho nebudeme nabírat. A kdyby to někdo nepochopil, má 3 šance na to, aby se sklidnil a dostane bán. Haha, jo, a banuju rád, takže dávajte si na mě pacha. Tady je admin team a teďka Rico jak si zničil něco zničil prostě, ale to neřešte, to už je naše věc serveru, no a prostě jdeme dál. No a teďka Rico čumí na nějakého kubu, no, to helper, no. Prostě proč na něj čumíš? Jdeme! Tak tady nemáme nějaké erotické video, máme tu prostě recenzi, chápeš to? Nepochopil nějak. Tak. Tady jsou warpy a money a portování, prostě informace a takový ty blbosti. Do prdele, komár, kurva! Píu! Vypadí! A teďka jdeme zkouknout třeba, no dole. A tam to je asi tak všechno, tam jsou prostě portály a tak dále. Takže já se vám loučím a pro dnešek zase ukončím video, takže čau.